Já vím, co to je. Penny. Jo, je to Penny. No. Dočky. Já jsem tady byl obhelný. Počkej, co to je? Co to je na vodka, ha? Zatka. No. Víno. Orsi. Či já jsem dvačka první, ale. Já jsem to. Kámo, jak to si děláš první, ale. Nebudeš. Jo, budeš pustit, no. No. Vím. No, no. No, chceš poradit? NHL hráči. Rouda, ne? Pleky. Taky to není. Jasné, já mu to nechám. Můžu. Nepouštěj to. No, pouštěj to. Pouštěj dál? Ne. Pouštěj, jasné. No, Rouda řekni. Rouda. Jo, jo, je to. Tak to je 2-1 pro Martina. Nemá. Nemá. Sakra, to bylo jasný. Jo, je to... Velká hovička. Velká hovička. Mají míč. Kdo? Ne, nic. Jenom dají. Zaťa. Zaťa dají. Sakra. Holas. Jo, je to Holas. Ty vole. Takhle se to tady je Holas, jo? Jasné. To je. Já jsem neviděl.